Čau, tak hele, já jsem původně chtěl povídat o tom, jak nám docházejí integery v Mediaboardu a co s tím děláme, neděláme a tak, ale protože přijel Michal, tak on je na to povolanější a bude o tom povídat. A říkal, že možná by někoho zajímalo tady kulturní střet, jako jak vypadá pohovor ve velikánské technologické firmě. Někdo to možná zná, pro mě to bylo absolutně něco jiného, než jakýkoliv pohovor jsem dělal doteďka. Tak jak to vypadalo? A začalo to tím, že známý, co dělal v Google, tak řekl, že bude odcházet odtam, a protože je to takový, že jsme už jako delší dobu o tom přemýšleli, jestli někam přestěhovat a tak jsem si říkal, jo, zkusím to. A napsal jsem normální životopis. Oni tam mají nějaký job portál, tak jsem tam vybral nějaký jako práce, které vypadaly, že by mohly být zajímavé. A poslal jsem tam teda ty přihlášky. A pak asi po 2 dnech z jednoho toho místa přišla odpověď, že ne, že zamítají. Říkal, OK, tak aspoň se ozvali brzo. A pak se asi 2 týdny nic nedělo. Tak jsem si říkal, no, to nemá smysl. A pak se teda ozval rekruter, že by mě chtěli, asi dvakrát jsme si volali. Já jsem si u toho připadal jako ten Harry Potter s tím kloboukem, jak tam rozstřídujou, protože on se mě ptal na otázky, které jako jestli jako víc si rozumím s tím Linuxem, nebo víc jako programuju, a takový jako hodně šel jako do detailu, že mi přišlo, že ty role jsou strašně specializované oproti tomu, co jsem doteďka dělal. Tak já jsem říkal, no, tak jako obojí. A on: OK, no tak podle toho, jak tě poslouchám, tak tady se rozhodneme takhle. OK. A tak říkal, pak mě popsal ten proces, jako kolik to bude kol a všeho a co se tam mám naučit. Já jsem to chvíli začal trošku chytat panika, že jako to bude strašně, strašně složitý. A já jsem o tom už něco četl, že jo, jak tam probíhají ty pohovory. A tak jsem si nechal jako 2 týdny na to, abych se na to nějak nachystal. A tak jsem se začal učit. O víkendu jsem zajel na chatu a to bylo super. Koupil jsem si knížku Cracking the Coding Interview. Ta na to docela zafungovala. A prostě na chatě jsem si připadal, že jsem zase na výšce. Mě to vlastně jako bavilo dělat ten lead code a tyhle věci, ale bylo to takový jako hodně jsem jako furt jsem nevěděl, jako jestli to umím nebo neumím. Protože teď jako na tom lead code je spoustu věcí, které jsem se nedal. Ale viděl jsem, jak se to postupně jako zlepšovalo. Tím, že jsem jako po večerech to dělal, plus jsem si vzal ten víkend, tak jako jsem si ty věci oživil, a to bylo celkem jako dobrý. Ale pak teda přišly ty pohovory, bylo to celkem 5 kol, těch jako prověřovacích. 2 kola byly algoritmy, programování, takový, že programujete v něčem jako Google Doky, ale zvýrazňuje to syntaxi. Ale nepouštíte nic, prostě jenom jako programujete. Tam jsem dostal na jednom tom nějakou jako osmisměrku, hledat slova prostě v osmisměrce. Druhý bylo jako hledat, nebo chodí vám log zprávy a vy máte, když je to ta stejná, tak ji máte zalogovat jenom jednou za n sekund. No a pak jsem problém se složití, protože třeba už to nestíhá jedno jádro, pak to nestíhá jeden server a tak. A já jsem vlastně jako celou dobu, jsem se tam s nimi vždycky bavil na tom pohovoru, já jsem nevěděl, jestli jsem to teda jako odpověděl dobře nebo ne, protože vždycky je to takový, že tak člověk jako něco vymyslí a pak se zesložití ten problém. V tomhle tom, jo, v této části, jo, že muselo to být jako funkční kód, že se hodnotilo, jestli tam nejsou jako buggy, ale neřešili se ani překlepy, jo, nebo že jsem třeba import, že jsem nevěděl, jak je, to neřešili. Ale mělo to být jako fakt no to. A řešila se taková ta algoritmická složitost, jo, že se ptali na to, jak to škáluje. Pak další 2 částky byly systém design. A tady mám jako obrázek, protože jeden z těch kroků byl, že se mě ptali na to, jak bych navrhl Street View, ale Street View takový, kde si jako každý taxikář může na auto dát nějakou krabici od Google, která to fotí, a tím jako
prostě přispívat do toho Street View, a tak jako co tam potřebuji za hardware, jak se budou ty data posílat, jak se budou ukládat a tak. A zase to bylo takový, že se ty problémy jako zesložitovaly, že na začátku člověk jako něco řekl a pak se šlo víc do detailu. A tady bylo potřeba ne napsat nějaký kód, ale bylo potřeba umět odhadovat, já nevím, kolik prostě, jak velký disky tam někde budou potřeba v tom taxíku. Jestli se to dá protáhnout přes internetové připojení. Jak to zařídit potom, aby se ty data nestrácely. Jestli je potřeba je nějak jako validovat mezi sebou a tak. A tohle mě bavilo asi nejvíc, tohle část. Říkal jsem kulturní šok na začátku, protože já si představuju, že kdybych tady dal někomu na pohovoru takhle jako 5-6 kol interview, kde ho budu jako vždycky hodinu drtit někdo, tak bych nikoho nenabral, si myslím. Ale mě ten proces vlastně jako připadal celkem zajímavý, připadal jsem si jako na té výšce. No a pak tam bylo jedno kolo jako vedení lidí, kde to bylo zase jako, že jsem vždycky zkušenosti z minula takový ten styl, řekni mě o nějaké situaci, kde jsi musel řešit konflikt s někým, ať už jako dvou lidí mezi sebou, nebo ty s někým. A tam toho člověka, se kterým jsem se bavil, tak docela jako zajímalo, že jsme kdysi před lety zakládali firmu a jaký to bylo, co jsem se u toho naučil tak. A to jsem si myslel, že je jako dávná historie, ale nakonec vlastně se to tam hodilo. A u těchto všech věcí jsem nevěděl vždycky, jak to dopadlo, protože jsem si s těmi lidmi tak nějak povídal a nevěděl jsem, jako dobrý, špatný nebo ne. A potom teda na konci, jak všech těch pět skončilo, tak jsem se dozvěděl, že teda jako dobrý a že teďka se teprve bude hledat ten tým, do kterého by šel. Tak jsem pak měl ještě pohovor s nějakým tím budoucím manažerem a ten taky řekl dobrý, já jsem řekl taky, že dobrý. A pak se začalo vyjednávat o platu a celý tohle všechno bylo online. A tak já jsem jenom řekl, že bych potřeboval s těmi lidmi se jako vidět, než jako se přes do Irska jako s celou rodinou, a že mi je takový nekomfortní. A oni říkali, no, tak jako my už jako šetříme trochu a dřív jsme tady jako všem platili cestu, tak jako můžeš, ale za svoje. A jsem říkal, tak jo, tak jsme tam zaletěli na víkend a pak jsme se domluvili. Takže celý takový jako proces pro mě dost bizarní na to, jak jako oproti tomu, jak jako hajrujeme třeba my. No a protože je to obrácená pyramida, tak tady úvod do kontextu, proč se to celý dělo. Ale my jsme už jako pár let zvažovali, že se přestěhujeme někam na 2-3 roky do zahraničí, aby jsme měli jako tu zkušenost děcka, aby viděli jiné prostředí, naučili se nějaký další jazyk. Já si plánuju v Irsku obnovit kapitánské papíry. Takže jako media board, o kterém jsme tady mluvili, je super. Jak říkal Michal, že to bude jednorožec, já tomu docela věřím. A třeba se tam za 3 roky vrátím, ale takže jako já jsem teďka v takové té situaci, že zvažuju ty zlaté cihličky a jako media board můžu doporučit. Jo? Jestli někdo třeba tady přemýšlel, že by chtěl dělat ten DevOps infrastrukturu media boardu, tak fakt si myslím, že je dobrý. Bude tam teďka jedno volné místo od ledna. Tak jo, dík.